Dobrý voják Švejk. Kniha, kterou si jistě všichni dobře pamatujeme ze školních lavic. Podle posledních průzkumů ovšem oblíbenost této knihy u studentů rapidně klesla. Co zatím stojí a je jméno autora knihy na obálce vůbec pravdivé? Více se dozvíte v reportáži Jana Šetiny. Netvařte se tak blbě! Já si nemůžu pomoct. Já byl už na vojně superarbitrován pro blbost. Já jsem ouřední blb. Ne, prosím, trvám na otázce. Řekněte mi, kolik je 12897 krát 13863? 729. Na nejnovějších průzkumů až 75% studentů vysokých škol nezná pravého autora nejpřekládanější české knihy Osudy dobrého vojáka Švejka. Vydali jsme se proto zjistit pravdu přímo ke zdroji. Nyní se nacházíme na půdě Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Pojďme se o tom přesvědčit. Kdo napsal Osudy dobrého vojáka Švejka? Já jsem Hašek. Kdo napsal Osudy dobrého vojáka Švejka? Marvin Schrödinger. Kdo napsal Osudy dobrého vojáka Švejka? Jaroslav Hašek. Jaroslav Hašek. Kdo napsal Osudy dobrého vojáka Švejka? Švejka? To byl Hašek. Dominik, ne? No to? Naši otázku správně odpovědělo pouze 60% dotazovaných studentů. Jak jsou na tom profesoři? To se dozvíte za chvíli. Fantova kavárna. Nejlepší káva v Praze. K rozhovoru svolil profesor Smatana, jeden z předních českých haškologů. Pane profesore, vy jste nám za kamerou prozradil jistou spojitost mezi Jaroslavem Haškem a Matematicko-fyzikální fakultou Univerzity Karlovy. Mohl byste to zopakovat pro naše diváky? Když jsem byl mladý, studoval jsem po tehdejším děkanem, který zase se znal s rektorem univerzity a spolupracovali s Albertem Einsteinem. Jednoho dne prý Albert Einstein jeho magnificenci navštívil a přinesl mu rukopis. Není to nic neobvyklého, jenom nešlo o obvyklou filozofickou nebo fyzikální diskuzi. Albert Einstein chtěl znát názor na jeden rukopis. Nikdy jsem se nedozvěděl, co tento rukopis znamenal, jenom vím, že ho diskutovali v jedné z staroměstských restaurací s Jaroslavem Haškem a s Egonem Erwinem Kischem. A co nějaké stopy, pozůstatky zde v historické budově, kde Einstein mohl přednášet? Nezmínil se vám někdejší děkan o možném Einsteinově působení? Jediné, co vím, že vedli spolu velmi čilou korespondenci. Je možné, že se z ní něco ještě tady zachovalo. Po rozhovoru s archivářem jsme se rozhodli prohlédat jediné místo fakultní budovy, kde by mohly být dokumenty více než jedno století skryty bez lidského povědomí. Existuje nějaké místo, kde by se mohly takto atraktivní archiválie vyskytovat, aniž by o nich někdo věděl? No, existuje jedna část našeho archivu, kterou jsme ještě neprozkoumali, takže jestli chcete, můžete se o to pokusit. Bohužel, vedení Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy souhlasilo s natáčením pouze pod podmínkou, že cesta k tomuto velmi cenému skladu zůstane utajena. Z toho důvodu vám nemůžeme ukázat cestu. Po rozhovoru s archivářem jsme se rozhodli prohledat jediné místo fakultní budovy, kde by mohly být dokumenty více než jedno století skryty bez lidského povědomí. Thank you.
Kiš. Po přeložení dokumentu jsme se dozvěděli, že Einstein v skutku napsal knihu Osudy dobrého vojáka Švejka. Ovšem jeho přítel a veliký vtipálek, Egon Erwin Kiš, který znal Einsteina i Haška, moc dobře věděl, že Einstein jako německý žid nemůže publikovat dílo plné čecháčkovství a proto jeho knihu po vzájemné dohodě předal Haškovi. Toto vyplývá z dopisu, který poslal Egon svému příteli. Jsme svědky převratného literárního objevu. Přesvědčit čtenáře o Einsteinově autorství ale nebude jednoduché. Po podrobném pročtení knihy Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války jsme opravdu objevili Einsteinovy stopy. Konkrétně v prvním díle, 4. kapitole s názvem Švejka vyhodili z blázince. Je možná souvislost s pobytem v Praze, kde Einstein bydlel v domě s výhledem do zahrad Ústavu pro choromyslné v Kateřinkách? A co teprve Einsteinovo tvrzení, že uvnitř zeměkoule je ještě větší zeměkoule, které doslovně nalezneme ve zmiňované kapitole? A tato Einsteinova myšlenka také zazní ve filmové adaptaci z roku 1956 s Rudolfem Hrušinským v hlavní roli. I přes Einsteinovy věty nalezené v Osudech dobrého vojáka Švejka jsme se rozhodli tuto možnou skutečnost prověřit. V Japonsku se kniha stala populární a to za velice záhadných okolností. Pro objasnění jsme se rozhodli zeptat japonského profesora působícího na univerzitě v Kaust. Konnichiwa, Tokyo Daigaku Chūyō Yoroppa Bungakuka no Genmaru Takushi to moushimasu. 現在ではアルバート・アインシュタインがグッド・ソルジャー・シュヴェイクの著者であるとされており、日本でもほとんどの人が知っています。私の意見ではですね、これがこの本を我が国で有名にしている理由の一つだと考えます。Profesor Ryota Gema přidal k naší hypotéze. Ovšem my se raději vydáváme s paní historičkou doktorkou Jiřinou Navrátilovou na místa pro Kiše, Haška i Einsteina velmi blízké. Na adresu z dopisu, kde se nachází Café Montmartre. Kavárna, kde se všechny tyto osobnosti stýkaly se svými přáteli. V kavárně je ostatně stále dost vzpomínek na Einsteina, Kiše i Jaroslava Haška. Mohla byste nám, paní doktorko, říct něco k domněnce, že se zde v této kavárně uskutečňovaly jisté diskuze a předávání různých spisů mezi známými štamgasty, jako například Albert Einstein nebo Egon Erwin Kiš? Ano, samozřejmě. My víme, že Einstein, Kiš a Hašek se scházeli zde. Dokonce se povídá, že Kiš zde měl předat několik rukopisů, které později měly být Haškovi inspirací k napsání jeho děl. Tak jste to sami slyšeli. Jeden malý a de facto etnický problém přerostl v takovýto mýtus, který byl po generace zapsán do dějin našeho národa. Pravděpodobně jsme zjistili, že Jaroslav Hašek není pravým autorem knihy Osudy dobrého vojáka Švejka. Egon Erwin Kiš dopomohl k této fabulaci jistě s dobrým úmyslem. Díky němu můžeme tuto knihu dnes číst. A jednoho dne se možná změní jméno autora na obálce knihy. Místo Jaroslava Haška, kde bude pro příští generace napsáno jméno Albert Einstein.